Čau lidi, vítejte u dnešního videa a v dnešním videu vám ukážu moje oblíbené produkty za rok 2022. Tak jdeme na to. Produkty, které vám budu ukazovat, jsou opravdu moje srdcovka a budu vám tady hlavně ukazovat produkty, které jsem opravdu používala. Chtěla jsem po nich sahat pravidelně, používala jsem je, opravdu je mám ráda, vím, že jsou dobrý a nebála bych se je pořídit znova. Jsou to tedy produkty, které jsem objevila v roce 2022, i když některé z nich nejsou vydané v roce 2022. Já jsem je v tom roce objevila, používala jsem je na pravidelné bázi a mám je ráda. Tyto produkty bych se nebála doporučit i vám, právě proto vám je chci ukázat. Těch produktů je poměrně dost, rok 2022 byl takovej přelomový, objevila jsem opravdu hodně nových kosmetiky, nových značek a hlavně nových e-shopů. Jako primer musím říct, že tohleto pro mě byl veliký objev roku, nepoužívala jsem ho celý rok, ale používala jsem ho pár měsíců a teda tehle ten primer je neuvěřitelný. Nebála bych se říct, že to je nejlepší primer, jaký jsem kdy objevila. Je to Iconic London Underglow Blurring Primer. S tímhletím primerem vypadá každý make-up fenomenálně. Fenomenálně. Ono to vyhladí pleť, nechá ji to rozzářenou a prozařuje to i skrze matný make-up. Já tehle ten primer úplně miluju, stačí vám 3 kapičky, já si je kápnu vždycky takhle na ruku. Má to velice jemné kapátko, má to takovouhle konzistenci a ono to zanechá takový krásný lesk, když se podíváte. Úplně to vyhladí jemný vrásky, pory. Se bude vidět nějaký rozdíl tady, když jsem dala ten primer. Ale tenhle primer je fakt neskutečný. Kupovala jsem ho na Cult Beauty. Musíte ho pořádně prošikovat, ale tehle ten primer je opravdu jeden z nejlepších. Co bych řekla, že je taková zabijácká kombinace. Když si dám tento primer a potom tento make-up od Hourglassu. Tenhle ten make-up také nepoužívám celý rok, používám ho poslední měsíc, ale teda já po tomhle make-upu sahám skoro každý den. Stal se mým oblíbeným make-upem a to velice rychle, mohli jste na něj vidět celé video. Tehle make-up vyřadil můj oblíbený beauty blender. On taky má neuvěřitelný krytí. On vyhlazuje jemný vrásky, jemný pory, jemný nedokonalosti, všechno zakryje. Má takový airbrush, lehoulinký glowy efekt. A kombinace těchto dvou produktů je neskutečná. Je to Hourglass Ambient Soft Glow Foundation, já ho mám v odstínu 4, snesla bych světlejší, ale když si tam dám světlej korektor, tak tím vlastně napravím tu barvu. Tehle make-up se stal okamžitě mým favoritem a je to jeden z nejlepších make-upů v roce 2022, jaký jsem kdy zkoušela. Ještě zpátky k primerům, jaký primer jsem objevila. Je to e.l.f. Poreless Putty Primer. Tehle ten primer je úžasný, já ho používám hlavně na svoji T-zonu a především na nos, protože tam mám veliký pory. Od té doby, co ho mám ho asi půl roku a používám ho denodenně, tak si myslím, že pořád v tom balení zůstalo spoustu produktů. Sice jsem dosáhla už na dno, ale tady jsem vůbec nešáhla. Je tam toho požehnaně, stačí vám ho málo a opravdu dělá ten nejlepší efekt, jaký může. Je to levný, dostupný primer, který jsem kupovala na Beauty Bay a určitě si tehle ten primer koupím znova, protože je úžasný, úžasný. A můj další nejoblíbenější make-up, jaký jsem objevila v roce 2002, je make-up od House Labs. Tehle ten make-up mě nehorázně překvapil. On má neuvěřitelný krytí už v první pumpičce. Já používám víc pumpiček, ráda mám veliký full coverage, ale ono ten make-up necítíte na pleti, je lehký, je plný skincare ingrediencí a to krytí je neuvěřitelný. Sahám po něm taky velice často a stal se mým oblíbencem. Korektor jsem objevila v roce 2002 od Rare Beauty. Značka Rare Beauty přišla k nám do České republiky už, myslím, v roce 2021, ale já jsem si Rare Beauty objednávala v lednu, v únoru loňskýho roku a od té doby ho používám pořád. Vidíte, že už tam mám solidně spotřebováno a pořád tam toho produktu je, protože tenhle ten korektor je hydratační, ale je full coverage. Vy ho vůbec nepotřebujete moc, stačí vám ho málo, proto tam toho produktu mám pořád dost.
On má takový zajímavý aplikátorek. Já ho mám v odstínu 130N. Ze začátku jsem k tomu byla taková skeptická, že jsem si vzala moc světlý korektor. Ale právě protože jsem si ho vzala v takhle světlý barvě, tak jsem po něm sahala ještě víc, protože já ho miluju dávat pod make-up, třeba na prozáření, když dělám takový ten Scott Barnes make-up look. On je skvělý právě i na prozáření, když si dám normálně tmavší korektor, takhle pod celý oko a potom jenom do vnitřních koutků a na takový lifting tady zvnějšku, tak tam si dávám právě tehle ten korektor. Díky tomu i díky té barvě pro něm podle mě sahám tak často, on je opravdu full coverage. 130N je skvělej odstín právě na takovýhle prozáření. Co tady ještě mám za korektory? Jsou tyto hydratační korektory od Elfu. Jsou to Elf Hydrating Camo Concealer a já bych dokonce řekla, že to dělá stejný efekt jako ten Rare Beauty. Mám teda dva odstíny, mám odstín Light Sand, ten je tmavší, a potom mám odstín Fair Warm. Potom sahám častějiš. Opět, neuvěřitelný krytí, dobře to hydratuje a jsou skvělý, jsou dostupný. Já jsem je kupovala opět na Beautylish, tam můžete sehnat Elf. Já miluju tyhle ty korektory, hlavně ten světlejší. Já celkově spíš používám korektory světlejší než ty tmavší, ale oba jsou skvělý. A poslední korektory, které tady dneska ukážu, jsou korektory od Rem Beauty. Já jsem si tyhle ty korektory kupovala někdy v létě, mám pocit. Oni jsou v takovýmhle kalíčku. Jsou skvělí. Pokud hledáte něco na způsob, jako má NARS, ten korektor v tom kalíšku, ten je matnej, tak tyhle ty matný nejsou, jsou hydratační, jsou full coverage a jsou skvělý jak na celý obličej, tak i pod oči právě. A já úplně miluju tam sahat i houbičkou, do toho zajedu a rovnou to nanesu pod oko. Jediný co, tak pokud si dáte pod oko, tak opravdu potřebujete hodně zapudrovat, protože se slejvají, jsou hydratační, ale to dělá podle mě každý hydratační korektor. Opravdu je mám ráda, sahám po nich často a já mám odstíny Light 4G a potom Light 1VN a jsou úplně úžasný. Co tady chci zmínit, je tahle ta houbička, omluvte, já jsem ji používala, takže je špinavá, ale tahle houbička stojí pár korun a objednávala jsem ji na Shein. A ona je úplně jako dupe k beauty blenderu. Ono to je nehorázně měkká houbička. Řekla bych, že úplně stejná jak velikostí, tak i tou měkkostí a je fakt úžasná. Loňský rok byl obdobím, kdy jsem objevila krémové bronzery a úplně jsem jim propadla, zamilovala jsem se do nich. Moje nejoblíbenější produkty make-upový jsou určitě klasický make-up, oční paletky a potom právě krémový bronzery. Jako první bronzer, který úplně miluju, je tento bronzer od Charlotte Tilbury, jmenuje se Beautiful Skin Sun Kissed Glow Bronzer a já ho mám v odstínu 1 Fair. On má úžasnou barvu, takovou dostudená, je to skoro až spíš na konturování než na bronzování. Vy v tomhletom dostanete veliké množství produktu, má to 21 gramů, je velice dobře pigmentovaný a na to, že jsem po něm sahala opravdu často, tak pořád tam toho produktu mám hodně, já tenhle ten bronzer zbožňuju. Máte tam skvělý veliký zrcátko. Pokud hledáte nějaký dražší, dobrý bronzer krémový, tak tohle to je trefa do černého. Pigmentace je přesně tak akorát, krásně se na sebe vrství. Kupovala jsem ho na oficiálních stránkách Charlotte Tilbury, ale můžete ho koupit třeba i na Cult Beauty. Další krémový bronzer, který jsem objevila a kupovala jsem ho tenkrát ve slevě, protože Sephora slavila nějaký narozeniny, takže byla 20% sleva. A to je bronzer od NARS. Já ho mám v odstínu Laguna a tohle to je ještě ta limitovaná edice, co byla, ale ono to bylo tak populární, že oni vyšli i s klasickou verzí, která je dostupná už teď na pořád. Tenhle bronzer je úžasný, taky má takovou studenější barvu, mám ho dneska na sobě, ale je pekelně
hodně moc pigmentovaný. Oproti té Charlotte Tilbury, tam se nemusím bát, že bych to přehnala. S tímhle tím musím pomalu jenom maličko dňubnout a ono to bohatě stačí na půlku obličeje. Já miluju tehle ten nárs dávat pod make-up, protože on jednoduše nahradil moji oblíbenou Hudu, krémový bronzer, co jsem musela letos vyhodit, protože už byl expirovaný, ale milovala jsem ho právě pod make-up, protože měl přesně tu pigmentaci, ten odstín a tehle ten nárs je skvělý, krásně ho nahradil, sahám po něm dost často, je úžasný. Můžete ho koupit, myslím, na český Sephoře, a nebo se na něj můžete dojít podívat i do kamenných obchodů. Další krémový bronzer, co tady mám, je krémová bronzující tyčinka od Rare Beauty. Já mám ráda, když jsem ve spěchu, tak jenom udělat vyblendit houbičkou a jdu. Ale jinak, pokud používám takovýhle jiný krémový bronzer, tak já úplně zbožňuju tehle tu bronzující tyčinku od Rare Beauty na nos. Protože já jsem se přistihla, já jsem hodně líná, potom mazat, mejt, hledat ještě nějaký menší, detailnější štěteček na to, abych namočila právě buď do toho nársu nebo do té Charlotte Tilbury a konturovala si malinkým štětečkem takhle ten nos. Já jsem na to hrozně líná, proto používám tohlento, to udělám jenom čárky takhle, rozblendím to houbičkou, ono to přesně udělá ten efekt, co mám ráda. A na to je to úplně úžasný, já ho mám v odstínu Happy Soul. Na to, že ho používám každý den, tak tam toho produktu pořád je mraky. Opravdu ho miluju hlavně na ten nos, protože když si chci vyhrát s make-upem, tak já se nebojím vzít štětec a konturovat právě tím nársem Charlotte Tilbury, ale na nos používám tohleto. A co já jsem hlavně objevila v roce 2022 a vím, že budu si kupovat další produkty, jsou Blushes od Made by Mitchell a celkově značku Made by Mitchell jsem objevila, ale ty Blushes jsou nejlepší produkty z jeho značky, co jsem našla, používala. Mám tady bronzer v odstínu Shady Business. Opět, když jsem ve spěchu, tak udělám jenom šup, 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 šup. Je to skvělý teda i na nos, protože to má hodně precizní takovej aplikátorek. Ten aplikátorek je velice precizní, nanese přesně dobrý množství produktu. Nemusíte se bát, že to bude málo nebo hodně, samozřejmě kdykoliv můžete přidat. Tyhle ty produkty se vrství krásně, oni se mezi sebou i krásně míchají, můžete si namíchat svoji vlastní tvářenku, svůj vlastní rozjasňovač, svůj vlastní bronzer, cokoliv. Pak tu mám dvě tvářenky, jedna je v odstínu Sweet Cheeks, tu mám teda dneska na sobě a potom odstín Melon Sorbet. Tady vidíte ten bronzující odstín, tady je tvářenka Sweet Cheeks a tady Melon Sorbet. Ono to všechno jsou krásný odstíny, který se vy si nádherně zvolíte, to, co se vám líbí, to, co se k vám hodí. On má neskutečně barevný výběr těch tvářenek, teď dokonce vydával speciální kolekci studených růžových, protože ty to frčí. A pak tady mám rozjasňovače, Blushes, růžový rozjasňováč Candy Trip, potom takovej bronzovo šampaň spray. Tady je ten šampaň spray, tady je ten Candy Trip. Já mám dneska na sobě ten Candy Trip, protože mám růžovou tvářenku, tak jsem si dala i růžový rozjasňováč, k těm očím by se spíš hodil teda tehle ten. Oni jsou teda neuvěřitelný, jo. Vy je můžete i mezi sebou míchat a vznikne z toho takový nádherný hybrid. Celkově můžete míchat úplně cokoliv, můžete si smíchat tvářenku s rozjasňovačem. Tohle to jsou jedny z nejlepších obecně produktů za rok 2022, co jsem našla, tyhle ty blushes, oni jsou super univerzální. Můžete je používat na oči, na tváře, na rty, úplně na cokoliv a jsou skvělý. Já je úplně zbožňuju a nebojím se říct, že si budu kupovat další tvářenky anebo další ty rozjasňovače, protože
jsou úžasný a jak jsem řekla, jsou super univerzální, vy je můžete použít na obličej, na oči, na narty, můžete, on má i barevnější, můžete je použít právě jako barevnou linku a myslím si, že pokud jste make-up artista, tak tohle to byste měli mít ve svém kitu. Můžete je koupit na Beauty Bay, kde nemusíte platit clo, DPHčko, zaplatíte pouze dopravu, je to něco kolem 200, nebo na oficiálních stránkách Made by Mitchell, ale myslím, že tam se to musí proclít a na tom Beauty Bay vás to vyjde líp a bez prác. Ještě k těm rozjasňovačům. Objevila jsem celkově značku Doll Beauty, ale musím říct, že jejich rozjasňovač je nejlepší produkt, co jsem od nich zkoušela. Máte takovýhle krásný balení se zrcátkem. Oni teď vydávali i nějaký nový produkty. To bude vidět. Opravdu nádherný, přirozený, takovej rozjasňovač, který já jsem po něm sahala docela dost často a fakt se mi hodně líbí. Líbí se mi ta textura, líbí se mi, že se dá dobře vrstvit, vy se ho můžete dát v opravdu malém množství na sebe, ale můžete to klidně, když chcete, tak to můžete i přehnat. Ta barva je přirozená, můžete to použít k jakýmukoli looku a můžete právě, on nemá v sobě, on je hodně jemně mletej, nemá v sobě velký kousky, opravdu je úžasný, vůbec nepráší, vidíte, že vypadá pořád docela dobře, takhle na tom nosu, když jsem to tam tak jako ťupla, není to takový extrémní, vypadá to přirozeně v rámci možností. Co se mi na něm hlavně líbí, je i to, že není vůbec drahý. Opět můžete ho koupit na Beauty Bay, tam je celkově ta značka Doll Beauty a na ten rozjasňovač se klidně podívejte. Fakt není drahý a já ho mám v odstínu Like a Diamond. Dostanete v tom 12 gramů produktu, moc toho nepotřebujete, protože i málo je hodně někdy. Takhle ta levnější varianta, plně úžasné. Co se týká dražšího rozjasňovače, tak jsem objevila a zamilovala si tuhletu paletku od Dioru. Máte tam několik odstínů, takže si můžete namíchat, jaký chcete, nebo použijete pouze nějaký z těchto těch čtyřech odstínů a já bych dokonce řekla, že je hodně podobný tomu Doll Beauty, ale je ještě jemnějš mletej než ten Doll Beauty, což samozřejmě ta kvalita tam je znát, ale oni vypadají skvěle, no. Tak já se tady budu teď hodně, hodně lesknout. Já úplně miluju ten růžový a ten stříbrný a nejlíp ten mix udělat takovej studený růžový lesk na pleti, třeba si to dát navrch toho blushes, tohodle toho rozjasňovače růžového, smíchat tam tyhle ty dva navrch ještě, ono to udělá takový hezký efekt. Úplně zbožňuju tuhletu paletku, myslím si, že se opravdu vyplatí za ty peníze, stačí vám to málo, tohle vám vydrží věčnost. Když už jsme u toho Dioru, tak já jsem letos objevila tuhle tu růžovou tvářenku. Dior Backstage Rosy Glow v odstínu 001 Pink. Dneska ji mám taky na sobě. Ono, když si ji dáte na tváře, tak ona není takováhle úplně výrazná růžovo-fialová. Udělá takový krásný přirozený růžový efekt, což se mi líbí. Líbí se mi, jak si ji můžu navrstvit, protože když do toho zabořím štětec, tak není hned přehnaně pigmentovaná, což já mám ráda, můžu si to tam navrstvit, jak já chci, udělat si svůj požadovaný tón růžový na svých tvářích, takže to já obdivuju a úplně zbožňuju tuhletu růžovku. Jako další tvářenku, kterou já mám ráda, je tahle tvářenka od Pat McGrath. Je to Skin Fetish Divine Blush v odstínu Divine Rose. A tohle to je krásná, přirozená, taková zastřená růžová, která vypadá přirozeně na tvářích, nepráší, můžete si ji navrstvit, jak chcete. A co já mám ráda, že tak s touhletou tvářenkou to nejde přehnat. Opravdu tohle to je nádherný odstín, který vždycky mi udělá nádherný efekt na pleti, což je skvělý, protože tahle tvářenka není jako levná, je to z těch dražších.
a oceňuju, že opravdu, když si připlatím za tvářenku, tak dostanu fakt skvělou kvalitu té tvářenky, že nikdo nemá možnost přehnat odstín té tvářenky na těch tvářích. Co jsem ještě objevila, a je to takový skincare lomeno beauty produkt make-upovej, je Caudalie Beauty Elixir. Já ho používám ve fázi, kdy mám na sobě make-up a všechny pudrové produkty. Potom to použiju, zastříkám to. Ono to má neskutečně jemnou střičku. Je to fakt úžasný tohleto. Ta střička je neuvěřitelná a jediný co, tak to má hodně takovej mentolový, peppermintový nádech. Takže ono to je takový větrový. Což já, když jsem to zkoušela poprvé, já jsem to vůbec nevěděla a docela mě to zaskočilo. Ale ono to krásně spojí ty pudrový produkty s tím krémovým make-upem. A když mi to potom zaschne, tak já mám ráda teprve pak dávat baking. Ono to v sobě má právě nějaký jako... Tady píšou, že to je inspirovaný elixírem mládí od královny Isabel z Maďarska. To můžete stříkat prakticky celý den. Můžete to stříkat před aplikací krému, kdykoliv během dne na právě nějaký refresh toho make-upu. Není to teda setting spray, to nemůžete počítat s tím, že vám to že vám díky tomuhle tomu sprayku bude ten make-up držet líp, to ne. Ale já ho mám právě ráda takovej jako mezikrok, kdy ty pudrový produkty se spojí s těma krémovejma a až potom, když mám celý make-up, tak teprve použít setting spray jako takovou další jako kapičku navrch. Já ho používám od té doby, co ho mám a ubylo mi ho maličko a vím, že si ho budu kupovat znova, protože je fakt úžasný. Jak tady už docela dlouho povídám, tak jsem dostala žízeň, takže jsem si udělala takhle kolagen. Tak takovou malinkou suvku, co jsem objevila loni. Je tehle ten kolagen z DMK od značky Lifta, nevím. Je to prostě klasický kolagen s kyselnou hyaluronovou a má to vanilkovou příchuť. Je to docela fajn, já si to kupuju teď pravidelně v DMku. Mám už, myslím, 4., 5. balení a docela mi to i chutná takhle s tou vodou. No, už tam zase skoro nic nemám, už mám koupený další balení. A co se týká obočí, tak já jsem striktně používala vždycky svoje nejoblíbenější produkty od Anastasie nebo od Benefitu. Loni jsem objevila něco novýho. To jsou tyhle ty pudříky od Rare Beauty, já je mám v odstínu top. Používám je poslední dobou každý den a pořád tam jsou, neubejvají. Ono vám záleží, jak moc máte rádi vyplněný obočí. Já mám ráda, když to jen tak jako projedu tím stínem a potom to doplním dalšíma produktama, který vám ukážu zápětí. Tady vzadu, vy když to vycvaknete, tak tam máte štěteček klasicky skosený na obočí. Já ho mám takový už trošku poničený, protože vy jak to tam pak vracíte, tak se některé ty štětinky ohnou. Líbí se mi, že není tak tvrdý, je takový jako měkej. Nabere dostatečný množství produktu a neudělá vám to právě takovou tu tvrdou linii toho pudru v tom obočí, což já mám ráda. A vy, když to odklopíte takhle, tak tam ještě máte takovou maličkej kartáček na pročesání toho obočí, to já moc nepoužívám. Ale ten štěteček mám docela ráda a líbí se mi právě, jak to jako funguje s těmihle stíny na to obočí. Máte tam jeden do studena, jeden do tepla, já to vždycky tak nějak namíchám, jak se mi to jako zdá, pozdává. Používám to od té doby, co jsem si to koupila, myslím, že to mám od února, od ledna, něco takového a mám to ráda. A pak právě doplním vždycky pár chloupků takhle v přední části a to jsem si zamilovala tohleto pero od NYXu. Je to NYX Lift and Snatch a já ho mám v odstínu 03 top a je to opravdu takovej detailní malinký štěteček a vy jste s ním schopný nakreslit opravdu precizní čárečky, takže s ním vykreslíte krásně, detailně právě to obočí, což já mám ráda, hlavně tady v té přední části. A pak vždycky dokresluji jenom tady maličko ten hřešek, protože nevím proč, ten pudr se mi tam nechytá, tak to vždycky takhle jenom párkrát projedu, vypadá to dobře, přirozeně a mám to ráda. A drží to celý den. Pak, co jsem ještě objevila, je to takový, jakože používám to ne zas tak dlouho, ale přijde mi to fajn a koupím si to znova.
je tohleto lepidlo na řasy od KISS. Ale ono to je v lince a já mám tu průhlednou verzi. Omluvte nechutnou barvu toho štětečku, ale já jak to používám na stíny, třeba na linku a tak, tak hod to chytne vždycky barvu, ale já mám ráda, když si dám umělou řasu, na ten pásek si dám klasický moje lepidlo Duo, který používám leta. A potom, než mi to zaschne, tak si právě projedu takhle u řas, klasicky linku tímhle tím lepidlem, ono to vlastně máte lepidlo na oku, máte lepidlo na tom pásku, takže to líp chytne, drží to krásně celý den. Já to mám spíš ráda jako takový ten a la touch-up na to oko, než že bych to jenom použila a na to dala tu řasu a spolíhala se jenom na tohle. Já to mám ráda opravdu jako takový druhý lepidlo, spíš jen takovou jako záchranu, hlavně do toho předního koutku a do toho konce, ale mám to ráda, koupila jsem to v Rossmannu a půjdu si to koupit znova. Tohle lepidlo může být otevřené jenom 3 měsíce, což já už budu mít, takže já už si půjdu koupit nový, ale byla jsem s tím hodně spokojená, půjdu si to koupit znova. Co se týká řasenky, tak klasika Better Than Sex od Too Faced je jedna z mých nejoblíbenějších. Ale co jsem objevila poměrně nedávno a úplně jsem si to zamilovala. Chtěla jsem si preventivně koupit znova tuhle řasenku, ale bohužel je to všude vyprodaný. A je to tahle ta řasenka od Pat McGrath Fetish Eyes Mascara. My jsme si tuhle tu řasenku společně zkoušeli ve videu s Pat McGrath. Ona je úžasná, ona neuvěřitelně zahustí, drží na oku celý den, vůbec se nerozmazává pod oko za ten den, je úžasná, má takovejhle kartáček, opravdu, až já ji někde spatřím, že už je dostupná, tak si ji koupím znova, i když je to drahá řasenka, podle mě za to stojí. Narty, to by je další taková kategorie, kterou jsem objevovala loni, protože předtím jsem jen tak jako si dala, měla jsem jednu rtěnku, moc jsem to neřešila. Ale mně se hrozně líbí takový ten ombre efekt, tmavá, hnědá tuška narty okolo a světla doprostřed. A to nejlepší, co jsem našla, je od Doll Beauty. Tuška, narty, takovýhle odstín. Já to mám i dneska na rtech. Takhle ta tuška vypadá, musím ji okrouhat. Já ji mám v odstínu Run the World a je to She Fine Lip Liner. Používám ji hodně často a ještě jsem ji nekrouhala, vydrží to hodně dlouho. Pigmentace je neuvěřitelná a drží to na těch rtech taky hodně dlouho. A miluju to vyplňovat jejich rtěnkou Golden Girl. Ona je taková neutrální, možná maličko, takovej merunkovej, broskovej podtón, něco takovýho, ale je fakt skvělá. Já ji používám do středu rtu, pak to tam rozťupu, takže opět, stačí vám maličko, pigmentace je skvělá, já jsem tady jednou čárla. Opravdu tohleto kombo je zabijácký, je to jedno z mých nejoblíbenějších a je to takový podle mě to, co mě lichotí nejvíc. A ještě jsem si navrch dala tehle olejček od Kosasu. Já ho mám v odstínu Unzipped a tohle je prostě taky neuvěřitelný. Jo, na rtech je to příjemný a má to nádherný takovej neutrální odstín, až skoro moje rty, ale lepší. Úžasný produkt. A pokud chci něco neutrálnějšího, takového přirozenějšího, moje rty, ale lepší, tak je to klasika Charlotte Tilbury Pillow Talk. Pillow Talk od Charlotte Tilbury je taková moje klasika. Je to maličko do fialkova, takový odstín, takový růžovo-fialkový, taková zastřená barva, ale je krásná. Je to taková ta právě barva moje rty, ale lepší. Takže když chci něco jen tak jako rychlýho, nechci se s tím moc mazat, hodně konturovat ty rty, tak sáhnu právě po tomhle produktu a je skvělý. A jako poslední, tady mám paletky očních stínů. To, co já mám dneska na očích, je paletka, která opravdu mě nadchla tak, že jsem ani nečekala, že mě nadchne, protože já jsem ani neslyšela až tak kladný recenze na ní, nicméně tahle paletka od Glamlight a Mikaeli je neuvěřitelná.
To složení je takový jiný, nejsou to jenom neutrální stíny, jsou tam i zelený, ale teda jsou neuvěřitelný. Ta pigmentace je skvělá a ty matný. Já mám pocit, že to jsou taky spíš slisovaný pigmenty, že ta pigmentace je opravdu, opravdu hodně veliká. Jako když se podíváte, jo, ta pigmentace je neuvěřitelná. I ty zelený, jak jsou slisovaný. Já miluju tuhletu paletku a na to, že je to taková jakože barevně neúplně neutrální paletka, tak já ji mám ráda. Používám ji hodně často. Miluju i ty třpitivý stíny. Tehle odstín si získal moje srdce, je to jeden z mých nejoblíbenějších odstínů. Ona to je právě taková neutrální hnědá, ale maličko s... taková měnivka, maličko fialová, maličko hnědá a občas to jde do zelena. I modra je opravdu nádherná, dneska ji mám na víčku, právě s troškou týhlentý třpitivý zelený a fakt neuvěřitelná, no, tahle ta paletka. Na to, že je to necelá neutrální paletka, najdete tam právě i zelený stíny, jako já jsem zelený stíny nikdy předtím nenosila, když už barevný, tak jsem šla spíš do fialova, ale tyhle jsou neuvěřitelný, fakt neuvěřitelný a úplně jsem si je zamilovala na to, že to je paletka takhle barevná do zelená, tak úplně si získala moje srdce. Další dvě paletky, co vám tady ukážu, nepoužívám úplně zas až tak dlouho, třeba jako tuhletu Mikailu, po tý jsem sahala prakticky pořád a pak jsem sahala po paletkách, který jsem si kupovala třeba před 2 rokama. Ale tyhle ty paletky další, co vám ukážu, jsou taky skvělý, používám je poslední asi 2 měsíce a od té doby, co je mám, používám, tak po nich sahám velice často. Teď nejvíc samozřejmě sahám po svých nejnovějších paletkách od Pat McGrath, ale ty jsou až v lednu, takže ty třeba budou až za rok. Ale další paletka, co tady mám, je tahle ta kráska od Patrick Ta. Tady jsou 2 krémové stíny, neuvěřitelný na linku, fakt neuvěřitelný. Já ji mám ráda, ta kvalita je neuvěřitelná a na to, že to je paletka taková do růžovo-červená, taková rose gold, která já jsem měla pocit, že mě moc nelichotí mýmu oku, tak mě se na mě líbí, líbí se mi, jak se s tou paletkou pracuje, ty třpitivý, jsou neuvěřitelný. A tahle měnivka zase, já jsem ujetá na měnící se stíny, ona je zlato, růžovo, taková hodně unikátní barva, která já nikde jinde nemám, mám ji ráda. Dneska se mi asi na oko úplně nehodí, abych si ji tam ještě prdla, ale fakt krásná paletka a celkově produkty od Patrick Ta mě nadchly, ale upřímně naučila jsem se s nima pracovat až letos, takže je sem dávat nebudu, ale všechny ty produkty od Patrick Ta jsou skvělý. A poslední paletka, poslední produkt tohodle videa je tato paletka od Pat McGrath. Je to teda předloňská vánoční limitka, máte tam spoustu odstínů. Jsou tam jenom 4 matní, ostatní jsou takový jako třpitivý nebo měnivky. Jako ta pigmentace těch stínů. Tohle to je ten černý stín. Pak tam jsou takový 2, taky oni jsou maličko takový měnivky. Nevím, jestli je to takhle úplně vidět. Ty stíny jsou krásný, jsou dobře pigmentovaný, hezky se s nima pracuje. Jo, to jsem svočovala tuhletu a tuhletu. A tuhletu černou a opravdu jsou neuvěřitelný. Mě nejvíc zaujala ta zelená, kvůli tý jsem si to původně kupovala. No, podívejte se na to. To prostě, to je tak nádherný stín. Moc, moc hezký. Hned to líčení jako ozvláštní, vypadá to hned líp, vypadá to tak jako jinak. Ty stíny na sebe se krásně právě vrstvějí, že si můžete vytvořit i svůj vlastní unikátní stín a díky tomu můžete mít ten look po každý jiný, i když používáte skoro pořád stejné barvičky. Uděláte s tím teda takový jako výraznější look, ale zároveň s tím uděláte i neutrální look, nebo do růžova, do zlata, do fialkova, do zelená, takže tam máte spoustu možností. No, já jsem si celkově značku Pat McGrath teď oblíbila a to bylo
bylo všechno z dnešního videa. Budu ráda, když mi dáte do komentářů vědět, jaké jsou vaše oblíbené produkty za rok 2022, ať se trošičku tady podělíme. Mockrát vám děkuju za shlédnutí tohodle videa, budu ráda, když mi dáte like, komentář anebo odběr a uvidíme se spolu zase příště. Ahoj!